Vy tady děláte nějaké sbírky. Kolik jste dala ze svého platu? 300 tisíc na Ukrajinu. Kolik jste dala samoživitelkám? Nějaké přiblblé pero jste prodávala? Takže bych si to vyprosil, aby vy jste mě tady urážela. Vy se mnou nemůžete soutěžit. A ten chudá Kalda, kterému jste ukradla toto 09, kterému ukradla tu stranu, říká jenom, že jste nenávistná, zlá a hloupá. A to je všechno. Pane předsedo, pro příště vás budu vyzývat k pořádku, pokud budete používat výrazy, které se příliš nehodí na půdu sněmovny a dehonestovat své soupeře. Děkuji. Prosím, paní předsedkyně, s přednostním právem. Víte, jak poznáte, že jste se trefili na hřebíček na hlavičku? Přesně z takovéhle reakce. Zapravdu se člověk nejvíc zlobí, ale to, že tady jsem osočována ze lží, víte, mě soud, na rozdíl od vás, ani jednou jedinkrát neuznal vinou z toho, že bych někde lhala. Nechce po mně, na rozdíl od vás, abych se třeba i z tohoto místa komukoliv omlouvala, právě za to, že bych byla uznána vinou z pomluvy a podobných věcí. Tak to jsou zase ta fakta. Prostřednictvím předsedající. Tak jenom, abychom si to tady srovnali. Jo? Děkuji. Pan předseda Babiš s přednostním právem, prosím. Jasně. Kolegové, kolegyně, prosím o strpení, pane předsedo. Kolegyně, kolegové, prosím o klid. Děkuji. Já kdybych měl reagovat na všechny ty vaše sprostárny a útoky, tak si přečtěte tu diplomovou práci, kterou udělala jedna paní. Vy tady vykládáte něco? Já bych si musel najmout armádu, 200 advokátů a stále vás žalovat za ty sprostárny, za to, že jste stála před Dezou a lhala o Bečvě. Za to, že jste říkala, že patřím do vězení před volbami. Takže vy radši mlčte. To, že symbol korupce Kalda, kterým jste ukradla tu stranu, kterou on založil s Topolánkem a vybudoval, nemluvte na mě laskavě. Takže vy tady neříkejte. To, že já jsem se tady omluvil, ale lidi vědí, kdo je to Kalousek. Vždyť si stačí přečíst to, co má všechno za sebou. A že jsem čtyřikrát vyhrál soud, no a potom ten nejvyšší zase rozhodl, a že Holcová něco zveřejnila, a že vy jste nová totalita, máte i ústavní soud, a že tady Růžička slyšel, že kde fasují peníze za to, že byla nějaká demonstrace. Jo, tak lidi nejsou hloupí. Ano, já respektuji rozhodnutí soudu. Vy nerespektujete rozhodnutí soudu, vaši parťáci. Jo, to největší nebezpečí, ten pán, který říká ministr vnitra, který nás tady kádruje, součást organizovaného zločinu, stojí před soudem učitelka, 80 lidí stojí před soudem za názory, vy jste nová totalita. A já jsem se omluvil, já respektuju, ano, i Kalouskovi jsem se omluvil, který tady urážel mé děti, moji rodinu, potom mě vyhnali před sněmovnu, házeli na mě láhve. Ne, já vás nebudu žalovat. Vy mi za to nestojíte. Vy jste fakt tak ubohá. To je jako nevěřitelné. Vy se mnou nemůžete soutěžit, paní předsedkyně, protože já jsem šel do politiky, abych pomohl lidem. Vy jste na vrchu své kariéry, na vrchu své příjmu, na vrchu toto. A vy potřebujete toho Fialu, který ničí ODS, protože bez něj se nedostanete vůbec nikam. Jo, takže vám gratulujeme, že budete zase kandidovat spolu a už konečně udělejte nějaký slučovací sjezd. Vždyť KDU má kolik procent, kolik vy máte, tak se spojte. Já myslím, že chudá Klaus, ten musí být z toho úplně na prášky a ty praví ODSáci. Jo, takže prosím vás, už toho radši nechte. Jo, já ano, já jsem nežaloval vás, protože vím, kdo to soudí, jak se to dělá, takže já jsem vám navrhnul, jak řešit léky, vy tady útočíte,
tak už toho nechte, já fakt jako, vy jste chtěli mít dneska, pan Benda chtěl mít hezkou sněmovnu, tak pokud chcete samozřejmě, aby jsme to dneska zrušili všechno, tak můžeme. Já na rozdíl od vás vím, co se v naší zemi dělo, co se děje, a vy mi nebudete říkat, že já jsem byl ve funkci proto, abych si pomohl mé firmě. Není to pravda, je to lež, protože celý tenhle stát, ta vaše nová totalita, nedělá nic jiného, než tu firmu kontroluje a samozřejmě stíhá Babiše na objednávku, protože jste na mě nic neměli, ani nic nemáte. Já to dělám nezištně od začátku a odvedl jsem samoživitelkám 40 milionů. Vy jste z vaše 300 tisícového platu a dalších příjmů nedala ani korunu. Stále žvaníte o Ukrajině. Proč tady dražíte to péro? Pane předsedo, vyzývám vás pořádku, vašeho platu, abyste používal přiměřené výrazy. Na ty všechny projekty. Jo? Takže by bylo dobré, kdybyste mě přestala napadat laskavě. A o zdravotnictví nevíte vůbec nic. Vůbec nic. A my jsme měli konkrétní věci a tohle je nejhorší ministr, kterého jsme tady měli, protože zkrátka všechno zničil. Náš boj proti rakovině. Kolik jsme vám dovezli peněz z Evropy? 55 miliard. 15 miliard na boj proti rakovině. I ten prospekt, který jsme udělali, jste nám zakázali. A pokud se něco investuje, tak vy stříháte pásky za naše projekty. Pavilon IKEM, transplantace za miliardu je naše dílo. Pavilon prevence na Žluťáku v Brně je naše dílo. Všechno jsou to naše věci. 22 miliard přístrojů pro 115 zdravotnických zařízení je naše dílo. My se v tom angažujeme, my jsme to dělali pro lidi. A já, když nebudu v politice, tak budu pomáhat lidem. Na rozdíl od vás. Vy se živíte politikou, vy jste udělali kariéru v politice, tak mě přestaňte urážet. A neříkejte, a říká to i premiér, že já jsem nějak zneužíval funkci. Doneste mi jedného úředníka. Doneste mi jedného. Ukažte mi jedného úředníka. Na rozdíl od vás, který to tady válcujete a jenom to zneužíváte, lžete lidem, že šetříte, nešetří, tak se podívejte na ten úřad vlády, co tam děje, ne? Ten syn toho zbytečného ministra ani tady není. Ne, když jsme řekli, že je tam zaměstnaný, tak ho přemístili z úřadu vlády na Vladislavovou. Měnili mu mobil. Jako neuvěřitelný, co vy tady děláte. Nová totalita. Ale my se vás nebojíme. Jsou tady alternativní média, nejenom ty provládní, ten Seznam zprávy, ne, ta Bastlová a další a nevím kdo všechno a ty Bakalovci, který tady vymývají mozky lidem a Česká televize. Jako, naštěstí jsou tady alternativní média a vy zkrátka můžete si říkat, co chcete, lidi vám zkrátka nevěří vám. A znovu vám říkám, ukradla jste Kaldovi TOP 09, jo, buďte ráda, že tam jste, jste na vrcholu svých příjmů a kariéry, tak mě nenapadajte. Vy fakt se mnou nemůžete soutěžit. Děkuji. Nyní s přednostním právem pan ministr Rakušan, poté pan předseda Jakob. Prosím, pane ministře, máte slovo. Děkuji, paní předsedající. Já vidím, že moje přítomnost vyvolala velkou radost na levé části sálu, ale já nebudu útočit, já se nebudu vyjadřovat ani ke slovům, která mířila na moji osobu. Nechám to zcela bez komentáře, myslím si, že je to bezpředmětné, ale vždycky ten, kdo není vnitřně příliš odvážný, útočí nejostřeji na toho, kdo tady není. To je takové obvyklé. A ten, kdo tady není, je premiér vlády České republiky Petr Fiala. Jedna krátká poznámka. No, pokud měl pan premiér napsaný nějaký anglický projev Izraeli, tak já věřím, že ho měl napsaný tak dobře, že ten projev měl obsah,
hlavu a patu a byl v zájmu České republiky. Nedělal jí ostodu, nebylo to blekotání, nebylo to zmatkování, nebyly to výkřiky, ale byl to strukturovaný státnický projev. A to je, myslím, to, co od premiéra vlády České republiky všichni očekáváme. A konečně od 17. prosince 2021 takového premiéra v České republice také máme. A když budeme hovořit o jednotlivých kompetencích, jazykových kompetencích ministrů, no, we will see. Děkuji. Nyní s přednostním právem pan předseda Jakob. Prosím, máte slovo. Tak děkuji, paní předsedající, vážené dámy, vážení pánové. Pane předsedo Babiši, prostřednictvím paní předsedající. Já jsem to teď sledoval. Upřímnost se pozná i tím, že se dokážete člověku podívat do očí. Já to dokážu, ale viděl jsem, že vy ne. Odsočil jste tady paní předsedkyni z toho, že někoho napadá. Jediní, no možná jste tady dva, ale dneska vy tady napadáte, vy tady urážíte lidi, jak na běžícím páse. A veřejnost si to přehodnotí, vyhodnotí velmi dobře. Vy tady říkáte něco, že někdo ukradl TOP 09, a si podle sebe soudím tebe. My jsme zavedená demokratická strana, která nejde ukrást. Já chápu, že pro vás je to k smíchu, protože hnutí ANO evidentně není úplně demokratickou stranou. U vás to asi funguje jinak. Možná